Nazdar Minecraftáci, do komunity jsem přidal příspěvek, ve kterém jsem vás žádal, abyste mi napsal nějaké otázky do čtvrteční lásku. Těch otázek tam bylo celkem dost, proto jsem vybral ty nejlepší a dal jsem je do videa. Také nezapomeň dát like, odběr a zapnout si zvoneček a jdeme na to. Tak, jdeme na to. První otázka. Janošík jedna se ptá, Trosp do Asku ti chci dát otázku, kolik chceš dosáhnout odběratelů a za 10k subs bych chtěl, aby ses odhalil. Kdo svoje si takhle jak na koment? Nevím, asi 10 000 odběratelů a potom 100 000, ale to asi nedám. Odhalovat asi nebudu. Nevím, k čemu by vám to bylo. GX Boss se ptá, máš rád jadrový knedlíček? Ale, jadrový knedlíček rád? Nemám. Ale ne, prosím, nerušte ten odběr. Mám ho fakt rád, jo, je to nejlepší jídlo na světě. Marko Potřítko CZ s profilovkou prasete. Kolik ti je, jak dlouho hraješ v Minecraft? Je mi 7, Minecraft hraje asi 7 let, plus minus. Když to nedá úplně smysl, ale je to tak. Xdreaming GX se ptá, co je tvoje nejoblíbenější jídlo? Asi jarní zábytky? Nevím, jestli to znáte. Natoč Roblox a dodělávám mapu pro tebe. Zahraj si. OK. Tak jsem tady. To je pěkný dameček. O, tam si kouří z komína, se tam podívat. První otázka od Ochcinek. Kolik ti je? Je mi 7, jak se ti napadlo jméno Trospy? Někdo se jmenoval Frosty a já jsem si tam dal tuto a vzniklo z toho Trospy. Jakože jsem ještě měnil toto za P. Otázka, kolik je 1 plus 1? To je lehký. 2? A poslední otázka, kolik chceš nejvíc dosáhnout, co poznal jít, jsem říkal. Zdenda Polreicha nebo Siria Kari? Siria Kari. Trospe, odhlásíš se, nevím, s čím bych se měl odhlašovat, ale jestli myslíš, jestli se odhalím, tak to asi ne. Hrál jsem někdy s Jakarim, jo, na těch eventech, potom jsme hráli Skywarsky. Ještě jsem s ním hrával, když neměl ani YouTube kanál. Proč zrovna jméno Trospy? Protože je kruto přísný. Jak dlouho budeš plešatý? To je dobrá otázka, ale já už nejsem plešatý. Kolik ti je, to jsem říkal. Maty se ptá, koho máš jako zamazlíč? Kočku mám doma. Co plánuješ do za speciál za 10 000 odběratelů? A po případě dojde seš natáčet. Asi UHC run na, jakože, ano šéfe, na UHC runu a do když seš natáčet, tak do té doby, než mě to přestane bavit. Rode se ptá, podíval se někdy do zrcadla? Jo a prasklo, takže jsme tam tak stejně. Green Game se ptá, natočíš někdy parkour mapu, jestli chceš, můžeš můj kanál změnit ve videu, asi zmínit. A nemusíš, je to na tobě. Nevím, jestli budu točit parkour mapu, pokud by nějaká pořádná, tak asi jo. Já tady knedlíček nebo Siria Kari, asi Siria Kari. A je tvůj cíl na YouTube, teďka 10k, potom těch 100. Chci získat tolik odběratelů.
asi tím, že jsem točil ty Jakariho eventy, proč nepoužívá až minimapku, protože ta je jenom ve Forge a s Forgem se mi hraje dost špatně. Proč nemáš resource pack? Já mám resource pack, nevím, asi to vypadá, že ho nemám, ale mám ho. Co máš za herní vybavení, to dávám vždycky do popisku. Kolik máš monitorů? Mám jeden monitor. Od kolika stříháš nůžkama? Od 4 let. Já nevím, od kolika asi od 4 let. Jako si získal to Exus, co jsem říkal. Kdo je tvoje IT inspirace? Asi Jakari nebo C-Day. Kolko stál tvůj PC? Asi 14 000. Aký máš PC? To dám vždycky do popisku. Jo, díky za ten kompliment. Tom Laurin. Nechtěl bys točit s Lakrem nebo Jacksonem a Antisem? Jo, klidně, ale nevím, jestli oni budou chtít točit se mnou. Michal Stružka se ptá. Trospekt, chci se zeptat, co je tvoje nejoblíbenější hra? Asi Minecraft? Plánuješ točit se známějšími youtubery, jako je Steve Jakari, Hejlovec, Kasper, ATD a teda? Nevím. Vlastně nepíšu Jakarimu, jestli by něco natočil. Ale nevím, jestli bude chtít. Tyjo, tady je otázek. Co tě donutilo být youtuber? Nic, já jsem to prostě, že jsem to chtěl zkusit. Proč se voláš Trospekt, jsem říkal, když na co se dějí Česko, Čechy, Morava, Slezsko, se rýmovalo. To je všechno bude štěstí, akorát, že to není všechno. Honzí prankoval. Youtuber, idol, Jakari nebo Seedy, jako se ty máš rád, nevím, Česko, Slovensko, abych tě neurazil. Když nevím, jestli jsi Čech nebo Slovák, Iša, asi Slovák. Urobíš novou past? Nevím, asi ne. Kolik odběratelů bys chtěl mít, to jsem říkal, budu jiná videa, nevím, jak to myslíš, kdy bude merch, asi nebude, pokud bude, tak v daleké budoucnosti. Jaké známky dostáváš? Dostávám dobré známky. Trošku já šedě handcam, klidně. Jak se seznáme s Xplayem? Tak já vám to teďka ukážu, jdeme na to. Řekneš, jak se začal nebo jak se dostal až sem, tak asi založil jsem si kanál a točil jsem na něj videa. Jak se máš? Já se mám nejlíp. Ahoj, Trospekt, prepáč, to nebude otázka, ale úloha, a když ti spojím, tak se ves youtubera. Úloha, zaspívej náš Matěj. Ještě všetci, co toto čítají, tak dejte Trospekt odběr, like a zvoneček. Správně. Tak já jdu na to, ale nebudu to zpívat celý, protože to by byla nuda. 3, 2, 1, teď. Náš Matěj, ten ho má dlouhatej, má na něm bambulu, dráždí s ním andulu. 3 dny v týdnu náš Matěj, ten ho má dlouhatej, má na něm bambulu, dráždí s ním andulu. Náš Matěj, ten ho má dlouhatej, strká ho pod vrata, plaši s ním kuřata, průbežárně. Náš Matěj, ten ho má... Kolik je tebe Xplayovi? To jsem říkal, kolik mi je. A Xplayovi je 17. Myslím, že 17 zní. Tak na 17 na 20 zníme stejně. Trospy nebo Play, to je jasný, Trospy. Chtěl by si s někým mít spolupráci? Asi někdy v budoucnosti ano, třeba nevím, s CZCčkem nebo s Logitechem, nebo s něčím takovým. Orange Star se ptá. Orange Star je celkem borec. Jako často by mohly být videa a streamy, videa asi 2x týdně, čtvrtek, neděle. A streamy, jo. Pokusím si je dělat každý týden, ale to asi nebudu stíhat. Nebudu točit nic jiného než Minecraft a asi spíš komentovaná videa. Ukážeš svůj setup? OK, tady je. Tak tady to je. Takhle je my. Tak ne, takhle je lesnice. Je mechanická. Tohle je opěrka na zápěstí. Mikrofon. Myš. Moje ruka. Sluchátka,
počítač a monitor. Trospy vynášá ti YouTube nějaké peníze a Kaneta kolko vynáší, ale je to hodně málo. V řádech 10 korun. Nebude takový event, ale ta snová série, tak to by mohla být, jak jsem říkal, s tím Dreamem. Kdy chci skončit s YouTubem, mám při kolikách odběratelů. Nevím, jestli budu, jako jo, ještě nemám v plánu končit, protože jsem teprve začal. A nezáleží na počtu odběratelů, ale spíš na tom, jak mě to bude bavit. Teraz by měl se depky z YouTube třeba za copyright. Ne, neměl. Tak když tam copyright, tak mě toho nevydělá těch pár korun, ale nebudu s tam mít depky. Teraz vyhraješ jiné hry než Minecraft, na co se díváš v televize, čeho což dosáhnu na YouTube, to jsem říkal, na co se dívám v televize, tak když jsou nějaký dobrý filmy, tak na to. Nebo někdy na Superchef a na Ano šéfe. A tu otázku jsem dal do videa, takže nemáš zač. Hráš MC len, keď natáčeš, alebo ho hráš aj vo volném čase. Spíš ve volném čase, ale jakože Minecraft je celkem hodně. Jaký máš šance na koronavirus? Asi tento? Koronavirus, ratatata, ratatata, ratatata. Teraz viděl jsi nový pořád Zdeně po Reicha, Splň mi sen plus. Mám pocit, že se jmenuje Splň mi sen plus, ale super šéf. Jo, viděl jsem to, není to špatný, ale Ano šéf bylo lepší. Kolko jsi měl max FPS? Asi 2500. Oh, jo, šou. No, Ano šéf bylo lepší, ale tohle není špatný. Jaká je tvoje oblíbená značka oblečení a topánok a ještě techniky? Tak oblečení a bot asi podchod a techniky. Rozhodovala jsem se mezi Lidlem a Teskem, ale Tesko zvítězilo. Tak to je všechno. Dejte prosím like, odběr se zvonečkem a uslyšíme se.